Vítejte u 5. videa druhého modulu, kde se podíváme, jak by měla vypadat struktura webu. Tak, pojďme se podívat, co bude obsahovat tato lekce. Co je to struktura webu a k čemu slouží? Časté chyby struktur a adresářová struktura webu. Tak, co je struktura webu a k čemu slouží? Struktura webu je jednou ze základních částí on-page optimalizace. Cílem strukturalizace webu je jeho maximální zpřehlednění pro koncové uživatele, ale i roboty jednotlivých vyhledávačů. Takže chceme vlastně, aby struktura webu byla jednoduchá, aby se tam uživatelé nestráceli a chceme vlastně využít tu strukturu toho webu, to navržení toho webu, jaké bude mít kategorie, jaké bude mít podkategorie těch kategorií a třeba o čem psát, tak to se snažíme, aby ty vyhledávače i ty uživatele bylo to pro něco nejpřihlednější, ale aby jsme využili maximální potenciál té SEO optimalizace a měli tam co nejvíce třeba zajímavých podstránek. Pro uživatele má smysl musí mít struktura webu smysl ve chvíli, kdy začne už ten web procházet menu a aby mu to dávalo dostatečný smysl, aby tam nebyly nesmyslné třeba položky v podkategoriích, které vůbec nedávají smysl a třeba jsou tam jenom pro vyhledávač. A vyhledávačům pak logická struktura webu napomáhá ke správné indexaci webu, tak aby ten web dobře naindexovali, aby se dobře web zobrazoval a podobně. Takže tady tohle všechno slouží ke správné struktuře. Vlastně vám pomůže správná struktura toho webu. Co je struktura webu a k čemu slouží? Musí být jednoduchá a přehledná, aby měla vypadat. Nesmí postrádat logiku, určitě by neměla postrádat logiku. Musí být funkční jak z pohledu SEO, tak z pohledu použitelnosti pro uživatele, protože když je jenom z pohledu SEO, tak uživatel si řekne, co je to za blbost, prostě co to vůbec nechápu, co tam dělá. Uživatel musí vždy vědět, na které úrovni webu se nachází, což je velmi důležitá položka. A hlavně web musí být strukturovan tak, aby uživatel provedl přesně to, co od něj očekáváme. Tak pojďme se podívat, jak se třeba dá strukturovat web, z čeho si vzít příklad a podobně, abyste věděli, abyste neviděli jenom tady tu čistou teorii, ale abyste věděli, jak se to dá použít v praxi.